Dobrý, na konci minulého roku tady vyhrála, stala mistrní světa v Herenvenu, tak se někomu určitě ráda vracíš. Jaký bylo tvoje léto? A tak určitě se ráda vracím, ale to bylo docela normální, když samozřejmě to nebyla tak tvrdá příprava jak před olympiádou, ale všechno mě bavilo a uvidím, doufám, že mi to půjde na ledě. Trénovala jsi extra kvůli tomu novému pravidlu, že se nesmí překročit čára ani na rovince? Tak určitě, teď vlastně jsem 3 týdny na ledě a musela jsem hodně pilovat to, abych se vyšla do liny, protože já s tím mám hodně velký problém, ale snad to, jsme to zvládli a uvidíme při závodech. No. Nemáš strach, že při závodě na to zapomeneš a nechtěně přejdeš čárou, budeš diskvalifikovaná? Tak určitě mám strach, protože ještě jak svítí světla, člověk se soustředí na to, jak má je technicky a najednou se musí soustředit ještě na čáry, tak to je strašně obtížný a opravdu se toho bojím. Je ta čára vůbec vidět, když jedeš, na to zatáče jsou daný špunty, ale na rovince nic není. Je to možná špatně viditelný. Jak to vidíš ty? Tak určitě to není vidět tak, jak by si asi každý představoval. Říkám, jak svítí ještě světla, odráží se to od ledu, tak člověk pomalu neví, kam jede. A ještě navíc já musím mít tmavý brýle, protože potom mě praskají hrozně žilky v okách, takže nemůžu vůbec nic vidět, takže to mám těžší a já si myslím, že je to pro každého strašně těžký a je to prostě pro mě absolutně nepochopitelný pravidlo. To jsem se chtěl zeptat, co si o tom pravidlu vůbec myslíš? Když jsem se to dozvěděla, jak jsem byla hodně naštvaná, myslím, že nejsem jediná, protože každý má jinou techniku, někdo je velký 160 cm, někdo 2 metry a už jenom to dělá strašný rozdíl při tom odrazu a potom ty možný nebo nemožný diskvalifikace jsou strašně záhodný a jeden se diskne, druhý se nediskne, je to spravedlivý. Minulé sezóně byly olympijské hry, kde zajela fantasticky, jaké jsou tvoje cíle na tuhle sezónu? Tak hlavně by byla nějaká bedna, to je můj největší cíl.